Ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího let's play, opět z naší série Mapy od fanoušků. Dostal jsem další mapu, já jich tedy teda mám už zhruba asi tak 6, ale tohle to je, myslím, teda jestli to dobře pamatuju, tak tohle je druhá, která mi přišla a tudíž ji jako druhou natočím. A přečtem si tady rovnou nějaký ten úvod, rovnou si tady zaobsáme, protože tady vidíte, mapa je parkour. Takže je to úplně něco jiného, než to bylo předtím, i když tam byla taky část parkouru, ale tohle je první jakoby zcela asi čistě parkourová mapa, která mi přišla na mail a tudíž ji taky hnedka natočíme. Takže jdeme si to přečíst. Ahoj, vítám tě na mapě Hledáč pokladů. Autor Juliček 03 nebo Dulixek, nevím, já myslím, že to je s háčkama, ale nevím, netuším, opravdu netuším a omlouvám se tudíž autoru, jestli jsem řekl třeba dvě varianty úplně špatně, jako obě špatně. Neníž bloky, jen pokud řeknu, ano, nečítuju, užij si mapu, stavěno ručně, dokonce, no vidíte to. A hraj na Peaceful, pak řeknu, počkat, Peaceful mám, pak, už já mám nastavený dobře zvuky, jo, mám. Pak řeknu, kdy hrát na normál, OK. Pokus se řešit hádanky, zapiš si. Zapíšu si, ještě mám tady štěstí, že tady hnedka za mnou mám papír s tuškou. Takže se to nemusím nikam zajímavě psát, tak nevím, prosím si pohnul s myší teda. 2, 5, 4, počkej, 2, 5, 4, 6, 5, pomlčka disky 22. Jsem to teda zvědavý, co to bude. Tak. A co máme na opačné straně? Tady. Příběh. Neznámá legenda říkala, že ten, kdo najde 5 pokladů, tak získá nepřemožitelnou moc. A tak si se rozhodl, že se je pokusíš najít, ale má to háček, překážky, ký kříží cestu. Oh. Mapa začíná parkourem. Nečekaně. Nečekaně, nečekaně. Mám teda peaceful. A jdem na to. Docela se teda obávám, že to nebude žádná hračka, ale zatím to vypadá celkem v pohodě. Tady se dá potom vyskočit, že jo, kdybych spadl, počkat, kam se tady útek má skočit. Jako tady běžet normálně asi jo, že jo. Nemám sem nikam to. Asi určitě, podle mám tady slíst normálně, že je tady cestička. Aha, tady dokonce žebřík, ten se neviděl. Sleduji Mycelium. Hlína z mushroom biomu. Aha, OK, jasné. Takže těmahle těma nám bude autor mapy ukazovat směr, kudy máme jakoby jít. Takže jo, a tady máme, level neskončil, dokonce že ne, Hej. Autor se rozhodl, že mi tady nepřijímí tyjo, takovýma docela hnusnýma žampama teda cestu, a tak uvidíme, jestli to překonáme. Omlouvám se, command bloky mi nefungovaly. A tak, tyjo, to je trošku blbý, no, možná ty command bloky, ale tak s kým se nedá nic dělat, no, tak pokaždý asi, když umřu, tak teda umřu. Když spadnu, tak to musím asi celý oblísnout. Super, tyjo, ta... Tyjo, tohle se mi moc nelíbí, nelíbí, šál, takhle to vypadá, když zapomenete skočit. Ale tak to se vám asi obvykle nestává, ale mně teda se to stává pořád. Já prostě běžím a neskočím. No není to úžasný, no není. Tak já jsem to pro změnu chtěl odskákat rychle, takže jsem přeskočil blok. Úplně nesmyslně, ale tak OK, no. S tím se u mě může počítat, mě se musí počítat si ze mě děláte srandu. Já tady tak jako budu přeskakovat ten primitivní blok, nebo co, jako to ani náhodou. Teď mi to zase nesprintovalo. To si ze mě děláte srandu, teďka se ten autor mapy na mě dívá jak na úplnýho blázna, asi nejenom on, ale všichni, co se na mě díváte. A jednoduchým skokem to taky skákat už nebudu, to je nesmysl, prostě zase odechnem si, udělám. Tak, omlouvám se a jdeme. Bude v pohodě, teď tady není nic tak těžkýho, ne. Super, teďka mi to zase nechtělo sprintovat prostě. Úžasný, good job. Ach jo, what the fuck. Takhle to vůbec nemá být. Tam úplně v pohodě odskáka. Mě to nesprintuje. Si se mi děláte srandu, jako. A teď klikám na to jako blázen. A ono, to ono se to moc nechce, teďka teda jo. Jsem to teda málem zase přeskočil, kdybych nedal shift. Sláva, no. Ne, běž, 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 dopředu, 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 dopředu. Až mi to vypustí, tak to bude docela vtipný, jako. Jo, já už jsem tady. Fíha. To byl teda hnus, je tam. Všechno jde, když se chce. No, to jo, ale jako docela, docela OP. No, počkat, to. Ne. Můj to dělá na schvál. Můj fanoušek moc dobře ví, že úplně nesnáším žebříky, proto mě sem dává. Super. Nya.
Člověče, Juličku, já ti ustřihnu hlavu, tyjo, tohle to není normální. Úplně nesnáším ty žebříky, úplně bych tě tady vysekal, tyjo, normálně. Ne, já to zvládnu, tak asi věřím. Kdyby aspoň pod tím byl blok nějaký záchytný, tak neřeknu, ale tyjo. Tohle, to prostě ne, tyjo, to nepůjde vochcát, no to je v pytli. No to je v pytli. Aha, shiftem to jde vochcát. A teďka spadnu, ne? Hovno to jde shiftem po vochcatí. Ha, good job. Ale když spadneš do vody, tak ne. Použij, počkej. Pouze když spadneš na pevninu, dej si, že tady byla nějaká cedulka nebo co. Taky na co to navazuje, no, ale tak koukej asi dole na to, no. Pouze když spadneš na pevninu, dej si lomeno GM1, no jo, jenže já tady nemám zaplý to, no. Čeká, to bude možná takhle, že jo. Open to LAN, allow cheats on, start LAN, OK, a teď když dám lomeno GM1, počkej, když dám lomeno GM1, když spadnu na pevninu, co to je vůbec, local game hosty, lomeno GM1, to teďka nevím, co je to za příkaz, supportní třeba semka. No to uvidím. Uvidím, docela se bojím. Cože? What? Tak tenhle parkour to asi nebude žádná procházka růžovým sadem. A tam, když spadnu, tak to tam normálně vylezu. To... Dobře, ale já to udělám poctivě snad. OK. Čiže ta, co tady dole, tady, tu má se semka dá i vylíst, ne? To je takový checkpoint, jakoby. Možná, nebo nedá. Kde je listí pod tím, tak nedá, dobře. Tak jsem se splet. Jsem se splet. Už jsem zpátky, jo ne. Jo, dá se sem vylíst, OK. Tak tohle je cajk. Jenom jde o ten první blok, no. Ten je takový, to si mi děláte srandu. Člověče, Juličku, to si země děláš normálně už šouflíka. Je to, tohle... To nemůžeš myslet vážně, jako já. Já a moje antitalentní schopnosti na hopsání, to jsou úplně neskutečný. A ty mi tady uděláš takovouhle dálku, prostě. Ohoho. To bude vypadat tohle teda. Už teďka se celkem dost bojím normálně, co mě tady ještě bude čekat. Základ úspěchu je držet shift, jsem slyšel. Jo, jsem tady, OK. Oh, ty jo, ale to je docela daleký, ne? Tamhle vzadu vidím nějaký velký strom džunglový asi, nebo co to je. Ale tady třeba mohly být checkpointy, jako nevím třeba, jestli jste viděli moji sérii, jak se jmenovala ty jo, ta mapa. Parkour map, ne, Epic Jump Map. Epic Jump Map 1.1, nebo nějak ta. Tak, tak mi to nesprintovalo prostě. Epic Jump Map verze 1.1 to byla. Tak tam nové byly ty checkpointy, ty vodový takový. A já si teďka vyzkouším, co mi autor chtěl. What the? What? Tak ne, no. A já možná si budu dělat umělý spawny, protože oni nějak mu nefungovaly command bloky. Tak teďka se na mě nezlobte, ale já si sem doma vylítnu a tady si udělám spawn, tady. Tady. Mám set spawn. Počkej, jak? Help. Tak co tady je za komandy teda, prosím tě. Effect Ancient Game Mod. Ještě tady jako nejsou jako... Aha. Tohle je trošku v pytli teda. Ach jo, ukažte mi to ještě jednou, co tady je za ty šášulády. Jenom Ancient Effect Game Mode. Use the tab key while typing a command to... Jo, jasný, to vím. Debug clear. Fucky fuck. Tak to je teďka blbý, no. Tak to tady asi budu muset být takhle s game modem a vždycky si sem vylítnout, nebo já nevím. Super. Já se zase vypnu, no. Abyste neřekli, že mi to třeba skáče dál nebo něco, což myslím, že na to vůbec nemá vliv, ale... Ale už, tyjo, mě to nechce skákat. Normálně fakt, mi to nechce hopsat dál. Už je to docela štve. Už jo. Tak to jsem zvědavej teda. Pojď, op. Opa, Gangnam Style. Ještě, ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek. Radši shift už, aby jsme nespadli, to bychom teďka opravdu nechtěli, tam ta slepička, to tam dělá co? Tam čvachtá. Čvachtá beze mě, ty. Tady jsme ještě nebyli, že ne? Ne. Tyjo, tak super, zas mi to nechtělo skočit prostě, tak to si ze mě dělají srandu. Teda skočit, já si dám doma game mode 1, já se omlouvám,
Teďka vím, že hejtři jsou celý happy, že můžou dát dislike úplně i s důvodem dokonce. Tak oni mají důvod vždycky, že u mé videa nejsou žádný super, hyper, extrém, ale teďka mají o důvod víc, že mě můžou zhejtovat, když se používám game mod. Ale prostě, když mi to nechce hopsnout, tak se mi nechce tam plandat jenom kvůli vám. Se mi nechce tam plandat někam na začátek, tak teďka jsem spíš štěstí začátečníka, než nějaký skill. Tak a jako mi chcete říct, že jako já doufám, že aspoň tam nějaký checkpoint nebo něco, když to takhle přece nejde obsat celý, tyjo. Bych se tady zbláznil u toho. Zas mi to nechtělo, pak to si zemi, já srandu. Ta klávesnice se mi zbláznila, nebo co, jako. A jako nechápu, já fakt to mášku dvakrát. A pak mi to neběží, a přitom životy mám plný. Se dám třeba semka, tak ani nevím, kde jsem stál, teda upřímně, doufám, že jsem se nepošoupnul dozadu, což asi určitě ne. Ach jo. A zas ne. Tak to si ze mě děláte srandu. To na to mačká málo, nebo co? Se moje klávesnice stala méně citlivou, když jsem tady teďka nebyl, nebo co? To člověk nechápe, tohleto. To člověk nechápe. Zkusím ještě jednou. A pořádně máčknu dvojitý ve dvakrát. Tak, teďka to běželo teda. Jo, teďka už to běželo. Tohle byla moje chyba a teďka naposled dávám asi game mod. Protože to nechci používat. Nelíbí se mi to. Nepáčí se mi to, ale zase no, mě blbý ty checkpointy prostě no, když nejsou checkpointy, tak jak jako ta tady mám od toho, já možná i checkpoint tam, ale i tomu se mi nechce moc věřit teda, že by tam ten checkpoint byl. Jako já bych byl samozřejmě rád, jo, ale pochybuji o tom, zase nemám ten Optifine ještě. Jsem celý já samozřejmě. Tak, ukáž. Na konci je checkpoint, neboj. Děkuju, děkuju moc, to potěší. To jsem si vždycky přál, že na konci bude checkpoint. No. Já teda jsem víc příznivce možná, když jsou ty checkpointy víc. Předem oznamuji, musíš to přeskočit. Cože musím přeskočit? Jsem vzadu. Dál, pokud nedáš, zkus to znovu. Tady o tak jako. Asi. Počkej, co tam jako je? Musíš to přeskočit? Fucky fuck. Fucky fuck. Fucky fuck. Fucky fuck. Teďka nechápu tady trošku ty pavučiny, když ho zpomalujou. Nemám pavučiny rád. Asi jež Maria. Předem oznamuje. Musíš to přeskočit, ale to je nesmyslné. Si myslím, má tak. Doufám, že nespadnu. Jak je to v pohodě, ne? Jde to také dát, pokud nedáš, zkus to znovu. Co je tam na konci? Na konci. No tamhle je checkpoint, hele, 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 tady chci. Já myslel, že kým na konci je checkpoint, myslel tam úplně na konci, jako tady ještě na tom skákání doleva, jakoby. A tak tohle, když je dá, tak to je pohoda. Já se teda spíš omlouvám tam za ty faily, teďka už myslím, že už to bude lepší. Jsem možná jenom spíš před tím málo mačkal, nebo něco takového. Najdi si checkpoint. Jsem si naštěstí našel už tamhle, tak když jsem si tam skočil, no. Puste mě dolů, puste mě dolů, já tady nechci být ve vzduchu. Pust, pust, pust mě. Já nejsem žádný pavouk, abych tyhle v pavučinách. Nech mě. OK. Tady teďka možná. Jo, OK. To se povedlo. Takže checkpoint máme, super. Přesně takovýhle checkpoint byl i v tom Epic Jump Map, takže přesně ten jsem myslel. Super. Zapomněl jsem dát shift, lalalalala. Tady ta voda je ten checkpoint, že jo? Doufám. Doufám, že ano. Jo, je. OK. Tady vylezem zpátky a jedeme znova. Jedeme z kopce, tyjo. Tak, už točím, kolik točím? 14? O, asi jo. Není to nic strašného ještě. Je to ještě úplně v pohodě. Jenom, možná, když mi budete posílat ty mapy, já vím, že jsem to nikde neřekl, jo, tak proto vám to říkám teďka, protože někdy vám to říct musím prostě. Aha, OK, super, to jsem se já, když se zakecám. Tak mi tam prosím napište třeba, jaká je taková odhadovaná délka jako na splnění té mapy. Jako jestli třeba půl hodina, hodina, nebo prostě nějak přibližně, abych věděl, jestli to můžu natočit v jednom díle. Nebo jestli to je prostě tak. Tak teďka jsem neskočil. Jestli to je taková dlouhá mapa prostě, že bych to musel točit třeba na 3 epizody, jo. Nebo tak, prostě abych trošku měl takový přehled, jak to naporcovat ty díly. Já takhle totiž vůbec netuším. A zase potom jediná možnost by byla, že bych natočil to jakoby v jednom a pak, že bych to normálně rozkouskoval. Ale potom by, super, teďka mi to neskočilo.
ale teda neskočilo, neběželo. Ale potom by na začátku zase nebyl ten úvod, na konci taky ne, a bylo by to takový, že bych tam prostě pořád mluvil a teď byste prostě zapli video a tam už bylo. A jdem si zase skočit. A to mi přijde takový trošku divný, no, nevím. Tenhle ten způsob moc teda se mi nelíbí, ale tak budiš, budiš, budiš. Někdo to má takhle rád, tak nevím. Na ostrůvku je poklad, musíš ho najít. No, já se docela toho pokladu obávám, že ho nenajdu, ale tak OK, co je tam nahoře. Ne, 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 teďka jste viděli, že už jsem málem chtěl skočit, ale mě to nechtělo běžet, takže jsem si to trošku rozmyslel. Neboj, jde to. Jde to, jo, opravdu. Čeče, já se nebojím, já se jenom obávám, že tohle prostě nedám. To je takový trošku moc OP na mě, jako. Huh, ale tak pokusím se, no. A tři, dva, jedna, kecal. Som klamal. Tak, teď. Shift, why? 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 Proč? Proč mi to děláte, tohleto? Já se tak snažím a ono mi to nejde. Nevím, proč jsem si teda zrovna vybral tuhle tu mapu rovnou. Jo, přišla mi jako druhá, OK. Točím mi jako druhou, OK. A přece jenom parkour není moje silná stránka. OK. A to už všichni víte, ty, co sledují moje videa, tak už, super. Tak už tohle dávno všechno vědí, hop. No aspoň v tom dnešním díle bychom třeba mohli najít ten poklad, že jo. A dával jsem shift, ale moc brzo asi. Ach jo, to se může stát jenom mě tohleto. Ty jo, já tady vykopu normálně vodu, ty jo. Vůbec já to věřím. Pojď, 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 pojď. To asi věřím, že to teďka, no maj, tam zkoušíme všechno. Že on je problém, že před takovým těžkým jumpem prostě, že tam není žádný checkpoint. Super, super, OK, ne, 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 ne. Super, game mode, ty jo, já už ani psát neumím, ne. Tak vidíte to, no to není normální. Normálně budu tady, vám povídám. Tady jsem třeba byl, dejme tomu. Já tam nebudu pořád chodit jako blázen. Že mi to leze pěkně na mozek. Pořád se tamhle čvachta tou vodou. Když nefungují command bloky, to je taky pěkný plus. Jsem zjistil, jsem byl takový happy, že Mojang už vymyslel něco, jako jsou command bloky při té verzi, když to vyšlo. A ono to stejně, třeba tady Julíčkovi zrovna nefungovalo, takže super. Nevím z jakého důvodu teda, ale jo. To, zase ale, že mi to třeba schodí, víte co, tyjo, to bych mohl, Nevím, jak by to teda fungovalo, ale když toho se stoupnu, OK. Já jsem hodně inteligentní člověk. Jo, počkej, já tam musím. No, a jak to mám jako udělat teďka? Počkej, co tady je napsanýho? Jde to, pokud to nedáš, zkus to opět znovu, no, tak. Ale čemu mi to je, jako tady, to mi stejně na. Jak jako. Že bych jako tady o tak skákal tamhle dolů, nebo. Já nevím, proč se tam mám dostat, jako počkat, já to zkusím takhle. Tak zpátky. Já musím, já takhle udělám jump a jump. Jsem byl zabugovaný. Počkat, já to dám, já to dám. To nejde, to nejde. To se nedá, ne, ale já nevím, co to mám dělat, jako co je. Tam na tom, když mi přijde, že tam nic není, puste mě tam. Tam nic není. Jde to, pokud to nedáš, zkus to opět znovu, ale já nevím, proč se tam mám dostat, jako. To je nesmysl, ne? Tadyhle taky nic není, nic, já jdu dál. Kašlat na to. Z tohohle half bloku, jo. Jste si jistý, jo. Holy shit. Game mod 1, fakt. To není možný, já si to pak normálně nahraju na server a budu to hrát tam. Abych si dával set spawny. Tohle nehodlám ani podstupovat. Takovýhle kruto přísný dálky, když moc dobře všichni víte, že mi prostě parkour nejde. Je! Ne, ne. Ach jo, ach jo. Ach jo. Já ty si mě srandu, já ještě spadnu s game modem do vody. A tady fakt nic není, no ale to říkám. Nevím, proč jsem se tam měl dostat teda. Nějaký troll nebo něco, ale tak OK. Tak to, tohle dáme. Tak mi to neskočilo. A já myslím, že tohle prostě necháme být. Že si to pak až nahraju na ten server konečně, aby jsme měli nějaký spawny. Abych tady nelítal jak blázen, nechodil tam na spawn, který je daleký 150 milí daleko. A aby jsme se taky příště dostali tamhle. Takže já vím, že tenhle díl stál úplně za prd, ale děkuju vám stejně za shlédnutí tohle videa, pokud se vám líbilo like, odběr a tak, když to znáte.
a těším se na vás u dalšího let's play, tam už ale to nebudu dát takhle, úplně v pohodě si tam budu dávat spawny někam, nebo spawny, checkpointy, vždycky, že si tam hodím z těch místnost, kam se pak budu portovat normálně, třeba tam nebo tak, nevím, tak tady třeba před tím těžkým jumpem, a tak prostě, že tamhle ten spawn moc daleko mi přijde, prostě, že by měl být tady taky další nějaký, ale tak budíš, no. Když nefungují command bloky, tak je to pak těžký, no. Takže děkuju vám moc a těším se na vás příště, takže čau.